Jako tam byla už taková ta skrytá touha dřív, že jo, ta Tatra má to jméno, mě když bylo 10 let, tak já jsem dostával ty abička, že jo, a tam vycházely články k Měsíc co měsíc, a tak jsem si říkal, tak to je paráda, to bych chtěl zažít někdy takovýhle dobrodružství. Tak já jsem Novosibirsk Ulaanbaatar, takže Rusko-Mongolsko, zhruba v tomto termínu, všechno jinak. Což nevadí, to bych chtěl hlavně poděkovat Markovi, že to teda udržel v akci, protože opravdu situace je hrozná a to, že ta expedice pokračuje, je to úžasné. A tím pádem jsem vlastně moc rád, že to vůbec funguje, protože nefunguje nic a to, co funguje, tak je úžasné, že to vlastně opravdu jde dál. Co těšila ses? Těšila. Fakt? To nevypadalo včera ani předevčíne. Tak s ní neměl štvát. Byl jsem hrozně rád, že jste tam byli jako v 6-10, že jo, byli jste nahlášený v 6, takže všechno úplně klaplo a bylo to neuvěřitelné. No. Perfektní, těším se na to hodně, ať se děje, co se děje. Tatra jede, my jsme tady, partia vypadá perfektní, takže nemůže být problém.